Ahoj, já vás všechny moc zdravím, tadyhle z Brna, z nádherný bylinkový zahrádky a jogovýho studia Prostor na čas, kde opět budu mít jednodenní workshop teďka před létem, zítra 3.6. a taky ještě někdy na podzim, ale víc těch termínů určitě, kdybyste chtěli si to třeba zopakovat nebo někoho dalšího pozvat na nějakou takovouhle akci jednodenního workshopu s Wim Hof metrou, respektive, abych to dneska víc parafrázoval, Jakubovo pojetí Wim Hof metody, čím dál tím víc mi dává smysl tam do toho ještě víc dávat sebe, ještě víc té autenticity a toho, tak jak já s tím vlastně jako pracuju. Myslím si, že prostě práce s diskomfortem a dechem a myslí, to je taková trošku nekonečná cesta. A já sám se vlastně jako taky posouvám a vyvíjím, takže ta verze, kterou dělám teďka, vypadá dost jinak, než to, co bylo loni a předloni a předpředloni. A tak znáte to, jsme lidi, zrajeme jako to víno. Já vás chci takhle pozdravit před letními prázdninami, když se všichni tak nějak jako rozprchneme, tak tady pro vás mám dneska taky jako tři novinky, které s váma chci pozdílet. Kdo z vás jste zažili zimní variantu víkendového workshopu, tak je příležitost zažít tu letní, jednu máme v červnu a druhá bude taky v říjnu, takže to jsou taky varianty, kde je možné se podívat dál na mindfulness praxi, neboli rozvinout svoji všímavost, žití v přítomném okamžiku, práci s různýma dechovýma technikama, nejen Wim Hof metodou, ale i pranayamou a tady spadly kýbly. A celou řadu dalších jako věcí, které už jsme si po té cestě společně s Martinou vlastně jako nabrali, tak bychom vám to chtěli vlastně dál ukázat a předat. Druhou novinkou, která je velmi žhavá, dokončil jsem dvouletý výcvik terapie zážitkem, takže začínám víc aktivně nabízet terapeutickou práci, případně koučovací práci, takže kdo byste měli chuť v nějakém módu možná jeden na jednoho popracovat na jakýmkoliv tématu, který je pro vás relevantní a tím, že jsme společně měli už nějaký zážitek z ranku Wim Hof metody nebo práce s dechem, tak vám chci nabídnout tu příležitost a možnost v nějaké individuální bázi, ať už online, anebo, jak se říká, face to face, kousíček za Prahu nebo v Praze, popracovat na jakémkoliv vašem tématu, ať je to z pohledu zážitkového a terapeutického, anebo z pohledu koučovacího možná. Tak to je dvojka, zážitková pedagogika. Z toho vyplývá ta trojka a to je, že hodně dlouho mi zraje pro mě v mysli něco významného, co bych nazval takový jako změnový program, kdy chci jako doprovázet lidi k nějaký velký změně. Sám jsem si teďka letos, první polovinu roku 2023, prožil takovou významnou jako transformační krizi, ještě o tom budu víc mluvit, ale ještě úplně nenazrál čas, abych to tak jako vyslal kompletně se vším všudy do blogového článku nebo tak něco. Hodně to bylo o tom, že jsem si hledal tu vlastní identitu kolem Wim Hof metody a to, že vlastně jako jak to potřebuji dělat dál s tou Wim Hof metodou a co potřebuji dělat dál. A to, co mi konečně jako přišlo, jmenuje se to Hero's Journey. A je to cesta hrdiny a je to příběh o tom, že každý z vás, kdokoliv to sledujete, procházíme v životě různýma fázema, různýma etapama. A v nějaký moment zažíváme těžkosti. A je to ten transformační potenciál, který můžeme zažít. A když je to doprovedeno nějakýma rituálama, nějakou práci s vizualizacemi, vlastně tranzem, uvolněním se, zpřítomněním se k dechu, k sobě, necháním k sobě přijít různých jako věmů, tak to je velmi silný. Takže společně se svým kamarádem, kterýho jsem potkal na tom výcviku terapeutickým, spouštíme z kraje listopadu Hero's Journey. A jako ochutnávku tady dám i odkaz na krásný video, který vlastně ten koncept cesty hrdiny nebo hrdinky shrnuje, abyste si dokázali představit, že to je věc, která tady je vlastně tisíce let v těch všech pohádkách, mytologiích a to je tě jedno, na kterém kontinentě jste, ale vždycky se to tam otiskuje a také se to otiskuje vás ve vašich příběžích, ve vašich životních etapách. Já bych vám chtěl nabídnout příležitost vás jako doprovodit po této cestě a vzít si to jako zážitek, jako hluboký prožitek, nějaký potkání se sama sebe, rozkoukání se
v jakýchkoliv těžkostech se nacházíte, co je to vaše volání, který vás volá, kam vás to jako táhne. A možná to dlouhodobě neglektujete, možná na to nemáte čas, možná to odkládáte na později, možná máte spoustu výmluv a důvodů, proč to volání neslyšíte, ale ono tam někde furt je. A stejně takhle ke mně přišlo. Takže Hero's Journey je něco, co pro vás mám. To je třetí. No a ještě mi přišlo čtvrtý. Často se ptáte na Sněžku. Máme to tady. Spojili jsme opět síly s dvěma skvělýma instruktorama. Ota Kulhánek, postřílený ex-korporátník, šedesátník, veliký životní zkušenosti. Blanka Hašková, střelená kadeřnice s neuvěřitelnou ženskou energií a velmi inspirativní instruktorka nejen Wim Hof metody, ale taky Oxygen Advantage. My tři jsme spojili síly a ke konci listopadu budeme mít pětidenku v Malé Úpě. Z finále je výstup na Sněžku, takže kdo byste chtěli, koukněte na moje webové stránky, které znáte, jako chuma.cz, tam jsou všechny informace. O Hero's Journey vám přijde ještě separátní info, ale jestli vás to zajímalo, tak mi napište. Čau.